Robine, nakonec čtvrté místo, tak jaké je hodnocení sezóny a tady toho Final Four? Tak pro nás určitě úspěch. My od začátku sezóny jsme měli trošku problém se sestavou. Nějak doplnili jsme to nějakýma klukama. To se povedlo, v začátku výsledky nebyly úplně nejlepší, pak se docela zvedlo, pro nás byl vrchol sezóny. To čtvrtfinále z Prakrec, což jsme jakoby ani sami nečekali. Bojovným výkonem prostě jsme to umlátili, takže já hodnotím tuhle sezónu jako úspěšnou a škoda to, jak to dopadlo. Pár kluků nám onemocnilo, někdo musel na dovolenou, takže jsme tady vlastně dohrávali v 8. Nakonec Mára dostal ještě do konce, takže jsme hráli poslední zápas 7. Takže klobouk dolů před klukama, v 7 lidech, tady se tahat se Zlínem 7-6, tady tam mají spoustu kluků z extraligy a z první ligy, takže já myslím, že super výsledek pro nás. Nebylo taky to hlavně o té kondici, že stejně jako v tom Reds, tam jste vedli, tady jste vedli a tady to nedopadlo, i to bylo obráceně. Tak, jako určitě ta kondice tam hrála roli, jako hrát to na 8 lidí, 20 minut dobrý, ale 40 minut je to těžký tahat. Takže myslím si, že ještě, že to takhle dopadlo, mohli jsme to zlomit, mohli jsme vyhrát, jako klobouk dolů před klukama. V 7 lidech tohle zahrát, jako vím, že všichni jsou nějak trénovaný, ale prostě je to těžký v tomhle vedru a myslím si, že dobrý výsledek. Jak moc těžké to bylo se namotivovat po tom nevydařeném semifinále? Tak my jsme si říkali s klukama, že to sem jdeme zkusit. To vyznělo docela blbě, ale že jdeme vyhrát. Chtěli jsme prostě se pokusit o tu výhru. Nedopadlo to, řekli jsme si, no tak zkusíme aspoň to třetí místo. No. Měli jsme k tomu blízko, chybělo pár minut a mohli jsme se radovat my.